Tak tohle je Taris Quovadis, můj tatínek. Moc oblíbený koníček, všichni ho máme rádi a dává nádherná hřibátka. A tohle to je Nyx Metidy, to je moje maminka, po Nyx Pepitrain. Vynikající reiningová klisna, kterou jsme tady měli na ranči na chov. Ale moje maminka bohužel umřela. A tak se o mě museli starat. A tady mám svýho kamaráda. A tady mám adoptivní maminku Magic, která mě vychovávala, abych se chovala jako kůň a ne jako člověk. A naštěstí se všechno povedlo, takže jsem normální koník jako všichni ostatní, i když odchovaná na flašce. A tady mi je jeden rok. Tady pořád mi je jeden rok a můj majitel David je se mnou na procházce a hrajeme si s Amigem. A tady už jsou mi 2 roky. Začínám nosit sedlo a zvykat si na všechny věci okolo sebe. Tady jsou mi 3 roky. A takhle vypadám dneska. V plné své kráse. Jsem plná života. Moc ráda chodím pod sedlo ven. A na pastvinách mám spoustu kamarádů, takže jsem vyhraná a vyběhaná do sytosti. A tady vám ukážu krátký snímeček o tom, jak se se mnou začíná pracovat. Chodíme na procházky do lesa, běháme po loukách a občas jdu i na jízdárnu, aby jsem si zvykla na všechno kolem sebe, na sedlo a na to, že musím poslouchat a především, aby mě tohle všechno bavilo. Takže tady jsem na výšce se svým tatínkem Tariskem. Můžu se koukat po kavaletkách, po igelitech, po barvách, poslouchám nové zvuky. Zkrátka, je to práce a zábava v jednom. Teprve takhle se ze mě formuje kůň, který udělá radost každému. Zároveň zůstane radost i mně. Takhle jezdíme na výjíždky s kamarádama. Čím větší parta, tím větší legrace. Učím se chodit z kopce do kopce. Dostávám rovnováhu, balans. Nic mě nepoleká. Jsem ráda, že s námi jde i Amigo. A tak ze mě roste pořádný kuň. A jsem to já, NR, Hollywood Metis.